Jezdecký klub a kabala Dost Němčan ve spolupráci s městem Bučovice a státním zámkem pořádal v sobotu 24. října 8. zámeckou jízdu svatého Huberta. V 11 hodin vyrazili jezdci se svými koňmi z Němčan volnou projížďkou v přírodě do Bučovic. V 13 hodin se již řadili před státním zámkem v Bučovicích za vedení Ivana Vystrčila. Zde proběhlo slavnostní zahájení jízdy starostou města Radovanem Válkem. Jsem rád, že už po 8. se koná tato, doufám si to říct také, tradiční Hubertova jízda v Bučovicích. Je hezké, že se tady klub Acapalado ujal té krásné anglické tradice. Myslím si, že je to z těch anglických tradic a anglického konzervativismu snad to nejezdí, na co se dá dívat. A jsem rád, že se zde na zámku Bučovicích cítíte stejně dobře, jako my všichni Bučováci zde v celých Bučovicích. Byla připomenuta historie a vznik Hubertových jízd. Byli dekorováni jezdci a určen mastr a samotná liška pro závěrečný hod na lišku. Jelikož se členové klubu účastní i různých dobových setkání, především z napoleonské doby, přišly na řadu i bitevní ukázky a dovednosti jezdců. Sabrat. Krásnou dívku. Přímo. V tomto roce poprvé skákali jezdci přes hořící překážku. A nebyla to vůbec jednoduchá záležitost. Neboť je známo, že kůň se ohně bojí. Jezdcům dalo nemálo námahy, aby se přes hořící kládu s koněm dostali. I to se však většině povedlo. Hopla! Je to svým koněm navedla. Tak teď se dáme pokouší. Ano! V závěru setkání před zámkem požehnal koňům a jezdcům bučovický farář Vladimír Filo. A na úplný závěr nechyběl ani slavnostní přípitek. Poté se již jezdci vydali na dovednostní soutěž v ovládání svého koně. Tím byl hon na lišku v polích za Bučovicemi.